asi nedosáhne ta známka takové výše jako včera ve víceboji. Tam to bylo skoro 21 bodů, Jekaterina Selezněvová dostala 20,2 bodu a hned v zápětí se tedy tato největší hvězda letošního ročníku, 23-letá, mimo jiné třeba vítězka univerziády nebo pětinásobná mistryně Ruska, představuje v tomto finále. Sestava Jekateriny Selezněvové na listu v první klavírní koncert. Sestava plná náročných manipulací s náčiním i náročné práce tělem. Tak yes. Selezněva je vlastně už i svým věkem, je velice zkušená závodnice, je velice elegantní a její projev odpovídá tomu, že opravdu cvičí na vrchové úrovni velice dlouho. Myslím, že dnes ve finále jsme viděli dvě takové drobné zaváhání, takže myslím si, že obě dvě ruské závodnice uvidí, která vlastně provedla více těch obtížnostních prvků a tím i ten výsledek bude ovlivněn zřejmě.